Kvůli nahlášené bombě byly v pondělí evakuovány z nemocnice na Sosně stovky lidí. Studenti a žáci středních a základních škol opět prověřili své teoretické znalosti a praktické dovednosti na dalším ročníku řemeslných her, které uspořádali na Kanadě. A na závěr se dozvíte, jak vypadá nejkrásnější velikonoční kraslice. Dobrý den. Začíná Třinecký magazín s datem premiéry 18. dubna. Až pětiletý trest hrozí 59-letému muži, který v pondělí ráno ohlásil uložení bomby v nemocnici Třinec. Z budovy muselo být kvůli poplašné zprávě evakuováno přes 500 lidí. Krátce po 8. hodině ranní zavolal na linku 158 anonym, který ohlásil bombu v budově Třinecké nemocnice. Na místo okamžitě dorazily záchranné jednotky a evakuovali zaměstnance a pacienty. Takovýchto případů asistují veškeré složky integrovaného záchranného systému, čili hasiči, záchranka. Co se týká samotné policie, tak tady máme policisty z obvodního oddělení Střince, speciální pořádková jednotka Ostrava, speciální psi, pyrotechnici, takřka všechny složky. Pohybu schopní pacienti byli autobusy převezeni do nejbližších zdravotnických zařízení. Přes 30 ležících pacientů převezli záchranné vozy do nemocnice Podlesí. Evakuace se sice týkala celé hlavní budovy, ovšem ne všichni byli schopni ji opustit. Pacienti na ARu nebyli schopni transportu, takže zůstali na ARovém oddělení, včetně personálu a včetně IPEC. Ty oddělení byly projity pyrotechniky sepsy, takže jsme věděli, že tam ta bomba umístěna určitě není. Pyrotechnici po prohledání areálu konstatovali, že bomba v budově není, a tak se mohli pacienti i zaměstnanci vrátit zpátky. Po anonymním oznamovateli začala policie pátrat i hned po nahlášení události. Během několika hodin se jí podezřelého podařilo zadržet. Ostravští kriminalisté zadrželi 59-letého muže a již v pondělí zahájili jeho trestní stíhání pro příčin šíření poplašné zprávy. Ostravský policejní komisař podal podnět k návrhu na vzetí obviněného do vazby. Za šíření poplašné zprávy hrozí pachateli trest odnětí svobody v rozmezí od 1 do 5 let. Zručnost i technické myšlení prověřil další ročník tradičních řemeslných her, které zorganizovala střední odborná škola Třineckých železáren. První den soutěžili žáci základních škol a druhý studenti středních škol. My jsme se s kamerou byli podívat na žáky 22 základních škol z Třince a okolí. I třetí ročník řemeslných her se nesl ve slavnostním olympijském duchu. Zástupci žáků a rozhodčích pronesli slavnostní sliby o dodržování fair play. Byla slavnostně vyvěšena vlajka České republiky za doprovodu státní hymny a nechybělo ani zapálení pochodně řemeslných her. Generální ředitel Třineckých železáren pak hry oficiálně zahájil. Zahájit tyto olympijské hry řemesel mládeže celého našeho regionu. Cílem organizace řemeslných her pro základní školy je zvýšení zájmu o technické obory. Přibližujeme žákům základních škol, kteří se budou rozhodovat o svém budoucím povolání, respektive o studiu, kde budou pokračovat po základní škole, že naše škola není už dávno prachobyčejný učňák, ale že tady opravdu připravujeme budoucí spolupracovníky Třineckých železáren a taky, že trošku naplňujeme i to heslo přes 400 let staré, ale pořád platné, škola hrou. A teď právě do kopily neboli do fany podlevají ocel a budou podlevat odlitek, takže vidíte, že se nám krásně z toho kouří. Za každou školu soutěžilo 8 žáků. Tak jako v předchozích ročnících, i letos museli absolvovat dvě části soutěže, teoretickou a praktickou. V teoretické části 4 soutěžící vyplňovali několik odborných testů. Oproti loňskému roku jsme zvolili trochu těžší způsob. Nejsou to jenom otázky ABC testové, ale nějaké třeba přiřazovací, doplňovací i nějaké s otevřenou odpovědí. Dělají třeba kluci křižovku, jo, z elektrotechniky, takže je to takové pestřejší než loni. Ty otázky jsou takové jakoby všeobecné, které by mohl vědět každý ten kluk nebo ta holčina jakoby z běžného života. Některé jsou možná trochu pro ně těžké, ale myslíme si, že v té spolupráci toho čtyřčlenného týmu jsou schopni to zvládnout. Za správně vyplněné testy mohli žáci získat až 60 bodů, které se přičítaly k bodům za praktickou část. 4 žáci nebo žačky, kteří soutěžili v praktickém úkolu, byli rozděleni mezi obory hutník, zámečník, instalatér a elektrotechnik. Na ty, kteří si vybrali soutěžit v oboru hutník, čekal nejjednodušší úkol. Imitovali plnění ingotů roztaveným kovem. Musela jsem si oblíknout kabát, klobouk, takový síťku,
a musela jsem přenášet míčky do těch stojanů, buď za jeden bod nebo za dva body. Za dva body byl takový štílejší a ten za jeden bod byl lehčí. Na soutěžící v oboru instalatér už čekal složitější úkol 3D hlavolam. Odhadovaný čas na složení malého okruhu rozvodu potrubí z mědi byl 1 hodinu. Ti nejlepší to zvládli i za půl hodiny. Dneska jsem sestrojoval nějaký 8-úhelník z trubek. Potažil jsem to, protože jsem se díval na obrazek. A věnuješ se takovýmto manuálním činnostem? Ne, spíš ne. Elektrotechnici na základě vědomostí z fyziky provedli zapojení elektrického obvodu. Mým úkolem bylo zapojit správně dráty tady odtud přes ty trubky a zapojit vždycky do té svorky až k siréně a tady tomu pásu s diodama a potom ještě dole do svorek taky zapojit dráty z tady té trubky a tady té trubky. Jak to bylo pro tebe náročné? Dělal jsi to někdy? No přesně tohle ne, ale s elektřinou už jsem si předtím hrál dostkrát. Nejnáročnější to měli tentokrát zámečníci. Zatímco loni vyráběli jednoduchou píšťalku, letos museli pracovat se dřevem i kovem. Mým úkolem bylo udělat ze dřeva takového lyžaře a pak ze železa udělat jeho vlastně lyže. Nebyl to zase tak lehký úkol, ale já to dělám každý den, takže to nebylo těžké pro mě. Já doma s taťkou dělám, on dělá něco pořád tam ve sklepě, montuje, takže já mu pomáhám. Nejnáročnější bylo asi vyvrtat dírky jako na oči a jako pupík, protože jsem to neuměla a nešlo mi to. Se všemi úkoly v teoretické i praktické části se nakonec nejlépe poprali žáci ze základní školy z Bystřice. Na druhém místě skončila základní škola Podzvonek z Českého Těšína a na třetím místě se umístila základní škola z Jablunkova. Minule jste se v reportáži dozvěděli o sbírání víček pro střední, základní a mateřskou školu na Jablunkovské. Dnes vám ukážeme, jak probíhala hodina kanisterapie, které se děti zúčastnily díky penězům z odevzdaných víček. V celé České republice terapie s pejsky na speciálních školách už probíhají. Za získané peníze ze sbírky se k nim v letošním školním roce mohla přidat i škola Střince. Kanisterapie je podpůrná rehabilitační metoda, ať po stránce fyzické nebo psychické, u klientů s různýma potřebama. Můžou to být děti, můžou to být dospělí lidé, i staří lidé a můžou mít třeba problémy fyzické, mentální, kombinované postižení anebo pouze jenom psychické problémy. Já říkám pouze jenom, ale to je někdy hodně závažné. Koník se napil vody a někde tam mu to asi už bude žvunkat, jo? Hodiny kanisterapie nejsou stejné, vždy se přizpůsobují skupině, se kterou se pracuje. Ta skupina, která byla dneska přítomná, ta je malá, zná už toho pejska, takže se dá dělat strašné množství aktivit. Ty děti jsou všechny pohyblivé, komunikují, takže tady můžeme zaměřit se na jemnou motoriku, pak na hrubou motoriku, to bylo to podlazání. Učíme taky logopedicky vyslovování, volání. To, že pejsek určitě reaguje na posunky, ale je lepší, když mu dají ten povel. Takže děti, které třeba se ostýchají mluvit, tak s tím pejskem se uvolní a začnou s ním mluvit. No, no, on to drží tak, tak a řekni pusť. Pusť. No, a už ti to pouští. Mnohdy třeba mu sami šeptají do ouška něco, nebo si s ním povídají. Teďka už jsme mohli vidět při třetím setkání řadu spontánních reakcí dětí, kdy oni ho objímají sami, chtějí se k němu přitisknout. To jako na těch prvních setkáních nebylo, protože měli nějaké zábrany, ať už třeba strach, anebo se i styděli. Původně měli děti absolvovat 10 hodin kanisterapie. Pro velký zájem museli být však děti rozděleny do skupin a terapie se zkrátila na 4 hodiny. Kanisterapie se tak změnila spíše na seznámení se s pejskem a učení se, jak se k němu chovat. Jak jednat se psem, co si mohu dovolit k pejskovi, to, že pejsek potřebuje taky nějakou péči, že musíme se dívat, jestli má žízeň a dáme mu napít. Musí pejska umět nastrojit, musí po pejskovi uklidit tady ty hračky. Jo? Nejsou to žádné velké cíle, protože těch setkání je strašně málo. Tak on vám řekne ahoj, Toníku pozdrav, štěkej, zaštěkej, no
Ten nejdůležitější v této terapii je pes. U kanisterapie nezáleží na plemeni, pohlaví ani na velikosti psa, ale na jeho povaze. Musí reagovat na povely, kam ho mám navést na místo, měl by vydržet na místě. Je dobré, pokud umí přinášet předměty a portovat, protože to je velmi i oblíbená činnost, ale hlavně umožňuje to zase odstraňovat nějaké problémy nebo zlepšovat naopak ten rozvoj toho klienta. S dětmi v mateřské škole cvičil 7letý flat coated retriever Toník, který je zkušený kanisterapeut a do veteránského věku už mu zbývá pouze jeden rok. Aby Toník mohl za dětmi zase přijít, sbírejte pro ně plastová víčka, která můžete odevzdat ve speciální mateřské školce na Jablunkovské ulici. Město Třinec ve spolupráci s kulturním domem Trysia uspořádalo velikonoční jarmark. Ten letošní bohužel poznamenalo studené a deštivé počasí. Stejně jako loni se před Velikonocemi ochladilo, a tak stánkaři i návštěvníci tradiční jarní akce museli vydržet zimu, a tentokrát i déšť. Stánky nabízely obvyklé velikonoční propriety jako pomlásky, ozdoby nebo malovaná vejce. K dostání byla také řada dobrot pro sváteční stůl. Návštěvníku jarmarku jsme se zeptali, co pro ně Velikonoce znamenají. Velikonoce asi jsou pro mě takové hlavní svátky jara, ale ne tak, jak to chápuje většina lidí, ale jelikož jsem křesťanka, tak pro mě to asi svátek velice jako duchovní. Od kluku dostanu výprask a jinak budeme doma s rodinou. Pondělí velikonoční, to je u nás, dalo by se říci, pro děti to nejdůležitější, protože zážitek, který z toho mají, z toho koledování, je opravdu nádherný. Hezké zážitky si odnesli i zimomřiví návštěvníci jarmarku. Jehož součástí byl i kulturní program. Vystoupili třeba tanečníci Malého Javorového. Ať už slavíte Velikonoce jako křesťané či pohané, každopádně si je užijte v klidu s nejbližšími. A velikonoční pondělí, ať nezalévá déšť, ale koledníci. Stejně jako loni, tak i letos jsme natočili přípravu velikonočních pokrmů. Tentokrát jsem se za plotnu postavil já a pod vedením šéfkuchaře gastrostudia Amkor jsem se učil připravit 3 tradiční velikonoční jídla. Na malou ukázku se teď podívejte. Jeden z těch tradičních pokrmů velikonoční kuchyně je takzvaná velikonoční hlavička. Budeme na velikonoční hlavičku potřebovat takový krásný zelený pórek, vejce, uzený buček, ten už máme uvařený, mléko, margarin na vytření formy, pepř, muškátový oříšek, sůl a veku. Nakrájíme potom buček na takové středně velké kostky. Tak co dál, buček máme připravený, tak čeho se chytneme? Teď budeme pokračovat v činorodém díle a pokrájíme si veku. Jo? Tady o té velikonoční hlavičce se hovoří o tom, že ona se připravuje po Bílé sobotě, a protože my už tam máme ten uzený buček, nějaké maso, tak to je takový pokrm, který má být na překlenutí mezi tím přísným půstem a už potom takovou nějakou oslavou i jídlem. Tím zeleným skutečně nešetříme. Je jaro, takže zelené to bude ono. Můžeme promíchat zelené s vekou. Trošku si to zvlažíme mlékem. Tak a máme tady vytřenou tu naši bábovkovou formu. Tak zkusme naplnit. Všechno to tam dáme. Ta bábovková forma akorát nám tak vyjde na tu jednu veku. Tak přesně tak by to mělo vypadat. Tak jsme vytvořili velikonoční hlavičku a teď ji budeme péct ve středně vyhřáté troubě. Podle výšky té naší hlavičky to bude na 35 minut. Jak vypadá už upečená velikonoční hlavička a také příprava zelené polévky a jidášů, uvidíte v naší malé kuchařské škole po těšínských křesťanských minutách.
Před blížícími se Velikonocemi Muzeum Třineckých železáren a města Třince uspořádalo už 19. ročník soutěže o nejkrásnější kraslici. Ty nejhezčí a nejoriginálnější práce byly ohodnoceny v pátek 11. dubna. Do soutěže se zapojili děti ze 17 základních škol a klienti stacionáře Radost. Už jsme v povědomí dost dlouho, takže jsme měli velkou účast. Bylo to kolem 200 prací dětských z okolních vesnic i Třince. Z více než 200 prací bylo vybráno 39 nejlepších, za které byly děti v muzeu slavnostně oceněny. Nejkrásnější vajíčka vybrali zaměstnanci muzea ve spolupráci s výtvarníky. Děti se věnovaly vlastně technikám různorodým, kraslice malovaly technikama voskovýma, batikovali přírodními vlastně látkami, potom se snažili vytvářet nové techniky, které jsou dneska moderní, takže tady se potom můžete podívat, jak se jim to podařilo. Co vajíčko, to originál. Každý soutěžící použil na výrobu svou vlastní neobyčejnou techniku. Barvila jsem ho, potom jsem nalepovala papír na vajíčko. Maminka ukrojila hlavu panence a dali jsme tam vajíčko a pak jsme tam připli košik a dali jsme tam takové vajíčka. Z čeho jsou ty vajíčka? Z plasteliny. Kredkami a potom z té koselou pod ohněm vosk a potom se to vyniklo taky kolorové. Já jsem na to vajíčko lepila takové plastové korálky. Přijít se podívat na nejkrásnější kraslice, které děti vytvořily, můžete i vy, kterýkoliv otevírací den muzea. Ještě týden bude v Městské galerii výstava nazvaná Přežijí jen zábavní, autorské dvojce Davida Béma a Jiřího Franty. Projekty dvou umělců bývají charakterizovány jako hledání nového významu klasického média kresby, intervence do veřejného prostoru formou performací s důrazem na vizuální stránku samotné akce. A to autoři předvedli i v Třinci. Výstava dvou pražských umělců trvá do 27. dubna. Cirkus trochu jinak potěší dětské návštěvníky letošního Hutnického dne. Jde o sdružení kejklířů, žonglérů, provazochodců, artistů, klaunů a půvabných tanečnic. A na co se můžeme těšit? Na stanovišti nazvaném Přijel k nám cirkus si budou moci malí i velcí vyzkoušet, jak se žongluje, chodí po provaze, balancuje na rola bola, či jak roztočit klaunský talíř. Další ze stanovišť se bude jmenovat Zvířecí svět. Jeho návštěvníci budou muset překonat různé překážky stvárněné do podoby pralesního dobrodružství. Překážky jsou vytvořeny z dávno zapomenutého náčiní tělocvičen, jako koza, švédská bedna a další. Děti čeká i vystoupení Arnošta s jeho diskotékou a také bublinová školka, kde si děti zabublají s obřími bublinami. Nebudou chybět ani kolotoče s vyřezávanými zvířátky. A u každého cirkusu nesmí chybět ani klauni, kteří sebou budou mít pštrosa a velblouda. Cirkus trochu jinak uvidíte na Hutnickém dni už 3. května. Jsme na konci. Děkuji za vaši pozornost a za celou redakci vám přeji krásné Velikonoce. Na viděnou.